Tak, přátelé, ahoj, ahoj. Dneska naše téma je, o co v životě bojujeme. Je to téma velice důležité, nebo je to velice vážná věc, protože když se člověk podívá kolem sebe, tak dochází k závěru, že lidi investují často špatně, nerozumně do svého volného času a nejenom volného času, a že prostě přichází místo vítězství porážka. A je to veliké neštěstí a kolem nás, když si podíváte na zprávy večer, tak vidíte, kolik je lidského neštěstí kolem nás a my nevíme, co nás čeká, co je před námi. A věřím tomu, že pokud chceme ty věci hledat, jak to funguje, chceme znát tu pravdu, pravdoucí, takže můžeme být ušetřeni mnohým porážkám, velkým porážkám a vlastně ani nevíme, co nás čeká, co je před námi a už víme, co je za námi. A věc je taková, že můžeme poznat určité zákonitosti, jak to funguje a můžeme znát zkrátka pravdu o těch základních věcech lidského života a pak si jsme schopni vybrat rozumně, moudře, tak, abychom sklidili vítězství a nikoli v porážky. A existuje kniha moudrostí, možná bychom mohli říct, a to je Bible, která nám zjevuje určité pravdy a zjevuje nám strašně důležité věci, které můžeme a nemusíme znát. Je to, záleží to na nás. Je to stejně podobné jako ten člověk, to děcko, které chodí do školy, tak může a nemusí se učit a může a nemusí chtít vědět, z čeho bude zkouška, z čeho bude maturita. V tom jsme svobodní, v tom máme možnost se rozhodnout. Chci vědět, nechci vědět. Samozřejmě pokud to dítko, školou povinné, si řekne nechci vědět, z čeho bude maturita třeba, nebo nějaká zkouška na základní škole, tak samozřejmě bude muset zaplatit za to a porážkou. A Bible nám zjevuje věci kolem těchto aktivit, kolem našich životů a říká, že budeme, že předstoupíme před Bohem, před Božím soudem, něco jak před maturitní komisí, a že budeme muset se prokázat, jestli jsme v tom pobytu tady na zemi žili moudře a můžeme být vítězové a můžeme být poražení. A Bible taky ukazuje nám, jakým způsobem můžeme tady na zemi mít Boží moudrost, na základě které se můžeme v životě správně rozhodovat a můžeme správně zainvestovat svůj drahocenný čas. A Ježíš říká, jednu zajímavou věc říká, hledejte především království Boží a jeho spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. Jo? On mluví prostě o tom, abychom hledali tu Boží pravdu, ty Boží pravdy, abychom hledali Pána Boha, abychom se snažili dostat do jeho přítomnosti, kde nám je dobře a že budeme lítovat. A říká, že to je to nejhlavnější. A říká, v jiných místech Bible se říká, že prostě kdykoliv máme nějakou jinou touhu srdce, velkou, a postavíme to na první místo, že přijde čas, že budeme zklamáni. A to může být prostě nějaká firma, rozjetí nějaké firmy, to může být prostě naše velká rodina a malá rodina a chalupy a nevím co všechno ještě. A Bible říká prostě, abychom hlavně nezanedbali hledání Boha a hledání Boží pravdy o těch základních věcech lidského života. A obsahem Bible je vlastně evangelium, což je dobrá zpráva pro nás. Zpráva dobrá pro nás, že my můžeme tady na zemi žít s Bohem a to tak, že uvěříme v Ježíše Krista. On říká prostě, že Ježíš Kristus jsou dveře, které když ho vzýváme a uvěříme v ten příběh a uvěříme, že on je ten zachránce, náš spasitel, Mesiáš a tak dále, že on vlastně jsou ty otevřené dveře mezi námi a Pánem Bohem. Že tady vlastně můžeme žít s Pánem Bohem, když ho budeme usilovně hledat. Tak já vám přeji, aby se vám povedlo tady na zemi
hledat Pana Boha usilovně. On říká, že prostě pokud budeme usilovně hledat, že se nám dá nějak poznat, abyste tady prožili ten život ne pošetile a hloupě, ale moudře, a abyste tady už žili s Panem Bohem. A Bible taky říká, že po smrti není konec, že tam pokračuje něco a že můžeme být zapsaní v té knize Brankově, kdy ten život pokračuje blízko Pana Boha, jsou nám hříchy odpuštěny, ale taky můžeme zahynout. Ale tam se povídá o tom, že prostě že bude ten Boží soud a že ti, kteří nejsou zapsaní v knize Brankově, to je ta kniha Ježíšova, že budou uvrženi do hořícího jezera a že tam bude věčné trápení. Tak to je strašně zajímavé. Takže já vám přeji, abyste v životě uvěřili, abyste milovali pravdu, jak to je s námi, a abyste nežili hloupě v životě, aby před vámi byly ty vítězství. A Bible říká, že pokud budeme hledat Pána Boha, takže že přijdou ta vítězství, a pokud ne, takže ty věci naše, to je jedna velká marnost, ano. Takže to je dnešní téma a já vám teďka zahraju jednu písničku. Nebo pokusím se, to bude přesnější výraz. Tobě, králi, toužím, že slávu vzát celým srdcem chválím jméno tvé. Ze vší síly zpívám a vzdávám dík. Před tebou se skláním, Pane můj. Dávám ti srdce své i duši svou. Vzdávám dík, před tebou se skláním, Pane můj. Dávám ti srdce své i duši svou, chci víc pro tebe žít, s každým nadechnutím, s každým procitnutím, chci dál tvou cestou jít. Tak a přečteme si kousíček na konec z Božího slova, které má moc zachránit lidskou dušičku, jak je psáno někde jinde. Tak já vám přeji, abyste věřili, abyste četli to Boží slovo, abyste uvěřili, že to je pravda a to uvěření vám zachrání ten život. Protože pokud nám nejsou odpuštěny hříchy, pokud si myslíme, že jsme OK, tak Bible říká, že jdeš špatným směrem a ztratíš tu svoji dušičku. Je to z druhý list Timoteovi, píše Pavel, 3. kapitola, 15. verš. Od dětství znáš svatá písma, která ti mohou dát moudrost ke spasení, a to vírou v Ježíše Krista. Čili známe písmo, ten příběh, který nám může dát moudrost. Ta moudrost nás přivede k naší záchraně. My nevíme, že prostě že nad náma je vynesen už nějaký orel smrti, protože ignorujeme Pana Boha. A ten klíč celý je naše víra v Ježíše Krista, jako našeho zachránce. Takže to vám přeji, abyste to pochopili, abyste tomu uvěřili a tím, aby vyznávali Ježíše Krista,
čímž se zapíšete do té Beránkovy knihy a patříte do toho Božího lidu. Bůh říká prostě v Biblii někde jinde, že se stáváme Božími dětmi, pokud uvěříme v Ježíše Krista. Já vám přeji, abyste se tam zapsali rychle, abyste tomu uvěřili, abyste žili moc moudře, abyste četli hlavně, abyste toužili po té Boží pravdě. Tak se mějte hezky, příště.